Milí fotbalisti, trenéři, chci vám za to si dám do Běchovic. Vy jste maximální si všimli. Já jenom doufám, že se vám u nás líbilo v Běchovicích, takže jsme třeba vidíme v rámci zimních halových turnajů, pořádá těch sportovních centrů Běchovice, nebo zimních, nebo dalších. Takže, jak jsem říkal, nebudeme zdržovat. Máme 3 individuální ceny. Nejlepším brankařem dnes kolegiem rozhodčích byl určen brankař. Jeden z mnoha bohemáčků. Jan Mišovic. Takže Honzíku, pojď. Jan Mišovic, Bohemians, 1905. Nejlepším střelcem, úctyhodný počet branek, 15, za celý turnaj 15 branek. Hráč SK Nusle, Matyáš Vojta. Vojto, pojď. Ještě cenu. Nejlepší střelec Matyáš Vojta, SK Nusle. Nejlepší hráč. Když jsem se obrátil na trenéra, už říkal, už zase. Jo, trenére, když jsi to takhle vychoval s kolegou, a je opravdu tak dobrý, no tak ať si tu cenu jde převzít. Takže Standou Hlíři. Pojď si